Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky a ještě než se na ně vrhneme, tak tady máme zase pozdravy. Pod minulým videem vás bylo strašně moc, co jste si psali o pozdravy a já kdybych vzala všechny, tak by to bylo na samostatný třeba 15 minutový, na, na, samostatný 15 minutový video. Tak jsem si řekla, že vždycky vyberu nějakých pět uh, komentářů, tady si je oprintuju a v každém videu se budu snažit někoho vybrat. Takže když se na vás nedostane, tak klidně pište pod další videjko a časem se na vás určitě dostane. Omlouvám se za to, jak s ním je mi zle. Je vůbec zázrak, že tu sedím, protože včera jsem nevylezla z postele a strašně mě pálí oči, <laughs> ale uh, jsou to aktulky a vy se na vždycky strašně těšíte, takže jsem se překonala. No, ať se nikam dostaneme. Jako první tady zdravím Elu, která nevím z jakého důvodu se mi tady objevuje jako user pomlčka F5JK. Jo, netuším prostě proč, ale když jsem si účet rozklikla, tak tam bylo psáno Ela. Takže doufám, že zdravím správně. Když tak, prosím vás, pište ještě vždycky k tomu, jak byste chtěli pozdravit, jo, aby jsem vás nezdravila nějak jako přiblble. <laughs> jako další zdravím Zusku. Samozřejmě zdravím i naší babču babčů určitě běžte odebírat taky natáčí. Zdravím Ouly Mouly a jako poslední zdravím Matka v 2502. Jo, zase říkám, když tak pište, jak byste chtěli pozdravit, protože nevím, jestli jako vám takhle vyhovují ty vaše, uh, jak to tam vidím já. No a teď už se teda vrhneme na to, co Star Stable dneska přidal do hry. A začneme takovýma opravdu maličkatýma, takovýma naprosto nedůležitýma informacemi. Jako první, tady máme teda aktualizaci inventáře. Změnu prý neuvidíme, ale je součástí projektu aktualizace systému inventáře. Takže jestli třeba do budoucna ještě jako něco připravujou, řeknou nám o tom víc, těžko říct. Každopádně ještě tady je novinka, že Star 3, když se teď zaregistrují do hry a přijdou poprvé, tak jejich koníci začínají na levelu 2. A tady ta věc mi přijde naprosto zbytečná třeba Uh, protože toho koníka na level 2 dostanete čistě tím, že ho vykartáčujete a vyčistíte mu kopita. Takže to je otázka dvou vteřin. Uh, je mi to takový jako zbytečný úplně, ale je to jejich rozhodnutí, budíš? No a teď se vrhneme teda na uh, takové dvě hlavní věci, tu nejlepší se necháme nakonec. Máme tady lonžování. No, ode dneška tady na stívku. Uh, máme jako daily, ježiš, máme jako daily lonžování, takže když se tady dostaneme a tady někdo má koníka, o koníky takový strach, že ho nepustí s otěží. <laughs> tak, vezmeme si teda tadyhle kvestík u slečny, který nevidím vůbec jméno, ale to asi nevadí. A můžeme za to získat teda 300 zkušeností. Uh, ty koníci, ještě než začneme, tak můžou různě měnit směry i chody. jo, Takže je na nás, jak si toho koníka vlastně uhlídáme. A ty XP dostáváme podle toho, jak se nám bude na tom při tom lonžování dařit. Tak, jdeme na to. Tak máme tady ovládání. Podle toho, co píšou v news, tak by to mělo být, že Dčkem zvyšujete rychlost chůze, Ačkem zpomalujete, Skem přecházíte do vnitřního kruhu a Včkem do vnějšího kruhu. Podle toho, co tady čtu, tak by to mělo být upraveno, než jak to bylo uh, na uh, Camp Westernu. Protože tam to bylo, myslím, že přehozený a strašně jsem u toho nadávala. Můžete samozřejmě používat i šipky, jo, s tím, že teda Normálně šipka doprava zvyšujete, šipka doleva zpomalujete, šipkou dolů jdete do vnitřního a šipkou nahoru jdete do vnějšího. Tak, jdeme se na to podívat. Máme tu teda Next Je Volk, takže jdeme krokem a jdeme samozřejmě v zeleném pruhu, prosím vás, jo. Kdyby to náhodou někdo nevěděl. A čekáme, až jo, tady máme teda ten krok, takže zůstáváme v kroku a tady nahoře se píše, který chod bude další. Takže uh, přejdeme teď do uh, vnějšího kruhu, protože nám to tam svítí. Musím říct, že ano, ovládá se to líp, než se to ovládalo. Přejdeme do klusu než se to ovládalo vlastně na Camp Westernu. Tam to bylo přehozený. Tady je to úplně naprosto skvělý. Tak, máme tu klus, a máme tu ještě vnější kruh, takže ještě přejdeme. A musím říct, že je to strašně hezký. Strašně se mi to líbí. Tak. Tak, koník nám zastavil. Uh, asi už se mu nechce trénovat, ale, ale, jedeme dál, jedeme dál, ještě nejsme na konci. Takže sorry Dizzy, musíš jet dál. Máme tu dál trot, takže klušeme. A teď přijdeme teda do toho vnitřního kruhu a zpomalíme do kroku, protože příští... Tak, zpomal. Příští ten je krok. Tak, Ok, tak to je uh, všechno, to je všechno, teďkom by se nám z toho kvestíku mělo stát dailyčko a já jsem ztratila koně, ježiš, Dizzy, prosím tě, uh, tady běhám po svých jsem hlína. Ok, z tady to teda se nám stane dejlíčko a teď kon vlastně vidíte, že ten vykřičník je fialový, není modrý. Uh, to je od minulého týdne, že fialová je taková ta opakovačka, kterou můžete jakoby opakovat uh, neomezeně. Jo, je to neomezený. Tak, tady máme ještě něco, co mě teda... Aha, Aha, takže vy si můžete i takhle koníka, jakože mimo trénink, jen tak třeba na roleplay. No tak to mě podrž. Tak to je bomba. No tak to je nádhera. Tak to je super. No, takže teda tolik k tomuhle. Já si další dailyčko brát nebudu, protože já jsem... Hello, tady je kolegyně z roleplay stájí zdravím, asi mě neviděla. <laughs> tak nic. Každopádně, uh, další dailyčko si brát nebudu, protože uh, mi opravdu není úplně nejlíp. Strašně mě bolí plíce z toho, jak furt kašlu. Takže mě docela vysiluje i to mluvení. A chci to natočit co nejrychleji a se stříhat a mít zase trošku klid. No a na poslední dnešní novinku se podíváme na Dmurland, protože je tu něco, co jsem čekala upřímně až příští měsíc a tím je bazar. Máme tady slevy na koníky a mazlíčky. Na mazlíčky máme 50% slevu, na belgiky, morgeny a lipicány 30% slevu a na frísáčky 40% slevu. Tak, začneme tady u mazlíčků. A máme tady teda opět prasátka. Já teda pokud se nepletu, tak prasátka už měly být odstraněny. Už v posledním bazaru, kdy psali, že je poslední možnost je získat takže uh, teď nevím, jestli jsem pitomec, který si, který jsi to špatně přečetl, přeložil nebo pochopil, a nebo jestli prostě Star Stable Team opět nedodržel to, co řekl. Každopádně, s čím mám obrovskou radost, jsou ti láchtánci. Protože ti lachtánci jsou něco, co jsem strašně dlouho chtěla a když jsem, nebo oni byli ve hře dřív, než jsem začínala hrát, takže já jsem neměla možnost si je koupit, a za to jsem teda strašně ráda, protože jsou naprosto boží. A vůbec jako nevím, který si koupím. Budu s tím mít jako obrovský problém. Ale samozřejmě bude nakupovačka. Bude nakupovačka, bude velká nakupovačka, očividně. Protože, uh, no prostě bude velká nakupovačka. Teď se přesuneme teda na koníky, prohlídneme si je. Máme tady teda, uh, ježiš, máme tady teda Belgiky což je slova, kterou já jsem uh, už dlouho očekávala a uh, strašně jsem si ji přála, takže ano, <laughs> Belgiky budeme kupovat. Potom jsou tu frísáčci. Frísáčky oceníte vy, co jste mi psali pod poslední videjko z Jurvických koní, kde jsme se zrovna zaměřovali na frísáčky, uh, protože jste psali, že byste si pořídili nějakýho, až budou slavy, takže <laughs> máte to tu. Potom tu jsou teda lipicáni. Lipicána já na tomhle účtě nemám žádného, takže já si, si tu... No uvidíme, uvidíme. <laughs> no a Morgánka tu mám teda jenom jednoho a to je tenhle. Na Němcích nemám žádného. Třeba se mi strašně líbí tenhle. Ale, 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 no, uvidíme, uvidíme, nechme se překvapit, jak dopadne nakupovačka. Nakupovačka vůbec nevím, kdy bude, vůbec nevím. No a na závěr jsou tady ještě teda takhle obchůdky s oblečením, takže se podíváme, co máme tentokrát tady. Tak, máme tu takhle nějaký topíky, hele ty jo, myslím, že Sav si zrovna chtěla nedávno koupit tyhle, ty nějaký ty. Tak doufám, že si tady ten červený, o kterém mluvila, nekoupila a bude si ho moc koupit ve Slavě. No, máme tu potom Kaťata nějaký, oh. Okay. tu jsou teda čapky Já asi to využiju nějak tady, potom, no uvidíme uvidíme, uvidíme jak to tady budu nakupovat no ok, dečky sedla Uzdečky, ohlávka nějaká dekorace, ježiš, tady ta mašlička je strašně pěkná OK, no, takže, takže to, takže takhle tolik k, ke No a to je teda z dnešního videjka všechno. Příští týden přijde lonžování do více oblastí tady v Jorviku, takže se na to společně zase podíváme. No a dneska se s váma loučím, já to nebudu asi ani nějak moc okecávat. S nikým jsem se tu dneska nepotkala na tom EEčku, což je škoda. Uvidíme třeba příští týden, budeme mít větší štěstí na to. A já doufám, že se vám video jako líbilo. Budu ráda, když vás vidět lajkem a komentářem. A pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Mějte si krásně. Ahoj!